Hledáte vhodné bydlení pro celou rodinu? V náručí přírody a zároveň s výbornou dostupností do města? Pak pro vás mám to pravé. Aktuálně vám nabízím krásný rodinný dům se zahradou, který se ukrývá v obci Svor. Kolaudace proběhla v roce 2000 a nabízí opravdu velkorysé prostory a některé zajímavé prvky. Jako první vás uchvátí opravdu velký obývací pokoj spojený s jídelním koutem a krásnou rohovou kuchyní. Skvělý společný prostor pro celou rodinu. A opatrovíš, tam na vás čekají další 4 pokoje, které můžete využít jako ložnici, dětské pokoje, pracovnu či ateliér. Rozhodnutí je jen na vás. Dům disponuje 2 plnohodnotnými koupelnami, kde v jedné z nich naleznete i velkou vanu s výřivkou. V suterénu jsou vybudovány společné prostory s přípravou na saunu a malý bazén. Dále pak užitečné místnosti jako prádelna a kotelna. Co by to bylo za rodinný dům bez pořádné zahrady? A přesně taková tu na vás čeká. Nabízí dostatek prostoru pro veškeré vaše radovánky za každého ročního období. Dále krásný výhled na horu Klíč, na kterou si rovnou můžete udělat výlet po přilehlé cestě přímo u domu. Tato nemovitost má své kouzlo, takže neváhejte a domluvte si svůj termín prohlídky ještě dnes.